dnešního videa, případně u dnešního streamu aktuálně na hru Assassin's Creed. Oh yeah, já se to jenom v rychlosti ještě nastavím mobil, protože mi je jasný, že okamžitě mi začne někdo volat. Tak, a my se o to pustíme, nevím kam se dneska dostaneme, ale tak nějak očekávám nebo předpokládám, že možná se dneska už dostaneme nakonec, co znamená, je možný, že dneska už hru dohrajem. Nemůžu to říkat určitě, protože to sám nevím. Protože si to ani nepamatuju. Každopádně podle toho, jak to vypadá, tak nám zbývají nějaký dvě eliminace zhruba a bude konec celé hry. Samozřejmě, jakmile dohrám Assassin's Creed. Ano, já vím. Samozřejmě, jak dohrám Assassin's Creed 1, tak se hnedka vrhneme na Assassin's Creed 2. Samozřejmě ne, jakoby hnedka potom, ale začátek by bylo jakoby hnedka asi příští týden. Uvidíme teda, jak to nastavím, ale měl by to tak být. Každopádně jo, teďka jdeme na Assassin's Creed, samotný jedničku. Takže jdeme na to. My jsme teda dostali minule, myslím, nějakou tu další eliminaci, vlastně tu poslední z těch 9 nebo co, vlastně my se nakonec vlastně těch 9 udělali, teďka nám zbývá teda ta poslední, jakoby celkově. A potom teoreticky bychom se mohli vrhnout na toho hlavního záporáka, o kterého nám tady samozřejmě celou dobu jde. Tak, tady máme mistra, který se nám tady krásně prochází, je to vůbec on? A to není on, oka, a má stejno kápí. Tak, my se tam samozřejmě hnedka portem, protože není potřeba nedůležitě tady nějak čekat. A dejte si na chodí tam pěšky. Při pomalém pohybu výrazně snížíte šanci na to, že vás někdo spozoruje. Jo, neříkej. Tak. Je vidět, že i samotní vývojáři to trošičku zamýšleli, tak ono přece jenom jako dá se tady tím venkovním světem to, co se týká tady Assassin's Creed ničce, jakoby procházet, samozřejmě už tam projet na koní, ale víceméně tam nic není, tam akorát se dá i projet ty cesty, otevřít si ty věže, a vzhledem k tomu, že my se to nesnažíme tryhard, jak ten má smysl a opravdu je lepší ta teleportace, no nic, to je jenom obkecávání. Jaké jsou novinky? Al-Mualim jmenoval dalšího. Říká si Sibrand. Znám toho muže. Je to nový vůdce řádu německých rytířů. Bydlí v Benátské čtvrti a má na povel Akrský přístav. Pustím se do práce. Na tato místa by ses při svém pátrání měl zaměřit. Doky na východ odsud. Ptej se lodních posádek. Kaple na severovýchod odsud, poblíž kříže nad přístavem. A na severu u brány svatého Jana. To jsou užitečné informace, díky za pomoc. Altaire. Ano, Rafingu. Dlužím ti omluvu. Za co? Za to, že jsem zpochybňoval tvoji oddanost. Ne, to já chyboval. Stavěl jsem sebe nad víru. Nedlužíš mi nic. Jak si přeješ, příteli? Jdi v pokoj. Tak, takže dostali jsme zase další zhruba oblasti, kde by se mohli získat další informace o... Ježi, jak on se jmenoval? On to řekl Altair, ale jsem si nezapamatoval jméno. Každopádně máme zase získat nějaké ty další informace o našem cíli. Takže na tentokrát nám bylo řečený, že se to nachází samozřejmě na východ a zhruba severovýchod téhle mapy. Samozřejmě, jak říkám, je to prostě dělaný tak, aby člověk si prošel celkově ty města a prostě objevil si úplně všechno. Ani nejde tak moc o to, že tady prostě se nachází nějaký security nebo něco, co by tam mohlo vyloženě mi nějak pomoct. Ale samozřejmě skrz to vyšetřování je potřeba to dokončit. Tak, logický by bylo, kdybych začal hnedka tady od tady té rozhledny. Každopádně, znajdě Lucy, vítej. A já se vrhnu sem na tady tuhle tu rozhlednu, protože ona má větší okruh. Ačkoliv třeba tady nic nebude, tak už budu moc mít tady, nebo jakoby otevřu si další rozhledny, které tady bylo v té oblasti. Takže uděláme to tak, uděláme to, já doufám, že dneska to zaskočilo v podě. Uděláme to tak, že já teda si otevřu tady tuhle. Tak. Říkám, uvidíme, kde se dneska dostaneme, je dost pravděpodobný. Že to... OK, to mi neprošlo, že to dneska dohrajem. Nebo během tohle streamu respektive, během tohle celkově dílu. Takže uvidíme. Tak.
Sam teda dostanem, uvidíme, co jsem odemček. Každopádně měla by to být určitá oblast, kde bych aspoň mohl získat něco. Bůh vás však sleduje, to jeho povede naše válečníky k vítězství. Nejprve Akr, nyní Čapě. Máš štěstí, že mám... Zdravím tě, Ecisi. Určitě, Ecisi, věřím tomu, no, strašně. Tak. Takže já si tady odemřu, tady tu věžičku. Uvidíme, jestli tam v oblasti teď něco bude, já doufám, že ano. Tak, takže tady evidentně není nic dobrá, no, říkal samozřejmě severovýchodně, takže jsem očekával, že by tady něco přece jenom mohlo být, každopádně já se budu stejně muset vrátit, nebo musím se vrátit na tuhle rozhlednu a otevřít si teda tady tuhle část celkově. Ačkoliv bych mohl teda dodělat nejdřív tady ty lensto, abych to teda měl hotový, pravděpodobně tam taky něco bude. Je tady 6 celkově nějaký vyšetřování, který vlastně já z nich potřebuji pouze 3. Takže to je celkově úplně jedno, kde jaký vyšetřování udělám, kde ty informace v podstatě seženu. To jde hlavně o to, abych je dodělal, že jo. Tak, a to já zkusím tuhle věžičku, uvidíme, jestli tady něco bude. Zdravím tě, Borče, zdravím tě. Tak, je to sice šel přejít dole, Alter. O můj ty bože, teď jsem chtěl říct, že to zvládá. Ne, to by ironii asi nebylo. Ironii by bylo, kdybych já si něco udělal vzhledem k ovládání Altaira, ale... To snad nějak zvládnu. Tak. Těším se na nový díly, až tam bude trošičku jenom trošičku lepší to ovládání, se tak vezme. Samozřejmě Assassin's Creed 1 má luxusní příběh a vůbec jako gameplay je dost zábavný. Ale tady ty problémy celkově, co kolem toho jsou. Samozřejmě včetně toho těch glitchování, těch textur a tady tohle, to je jako... Tak. Tak tady zatím taky nic nebylo. To je zvláštní. Dobrá, zkusíme tuhle rozhlednu. Tady pá, že už by něco mohla mít, no nic, ještě tak se vrátíme a dám ty rozhledny, které tam máme. Aspoň to trošku natáhnem. Ecisi, ty máš ty plochý nohy, že? No nechtěl by, no. Co jednoho přinutí tolik spíš? Nikdo ti nepomůže. Tak. Co je to tentokrát? Neubližuj mi, prosím. Proč to děláš? Co jsem provedla? A zrovně Borče, zrovně tě. Tady se vůbec nic nestalo, on zakopal, všichni jsme viděli. Všichni jsme viděli, jak zakopalo, dobrý. Tak Lucy ten nabing vypírat nebudu a ta čeština nevím, no. Nedá se nic dělat, musíme se zvykat. Aspoň teda u té jedničky. Tak dá se to určitým způsobem pře... Hej, tady fakt nic neděláte si srandu. Já jsem si tu severní část objevil úplně zbytečně. Jsem měl spíš na ten východ. Dobrá, zkusíme ještě tady tuhle rozhlednu a pak se vydám vyložit na ten východ, kašlo to. Mám strašný hlad, jen pár mincí, prosím tě. Podivné. Před čím asi jen utíká? Před tebou určitě ne. Ty vole, plešatý dědeka, ještě jednou mi chodit. Proč tak. Prosím tě, pane, prosím, jen pár penízků. Co to tady máme? Co to tady máme? To byla asi dobrá chlastačka. Nikdo ti nepomůže, jak by se přeubil malýho dítě. Dobrý. Ať chceš, jak chceš, nic nezměníš. Nech toho pohane, za to zaplatíš. Lejak. Zachránit obyvatele. Já zachráním jaký obyvatele? Jak to? Já jsem nechtěl.
tady. Když jsme tady, jak zachráníme obyvatele, no. Den díka, vítej. Tak borče, co mi řekneš, že jsem tě tak prasně zachránil? Kéž by mý synové byli z poloviny tak stateční jako ty. Postarám se, aby se o tomhle dozvěděli a pochopili, co je to být skutečným hrdinou. Tak, výborně. No, odemkli jste si tady ty mnichy, takže kdyby náhodou, to je v té části, ačkoliv jsem už asi nikdy nepáchnu do tady té části města, skutečně tak se může s nima samozřejmě, nebo můžu více mě s nima pochodovat a dělat ze sebe mnicha, ale jak jsem řekl, tady pravděpodobně se odemčem věžičku a to bude tak nějak celý. To bude tak nějak celý vyloženě. Půjdu už na ten východ, tam se odemčuju ty další a vydám ty vyšetřování. Nechápu teda, proč celkově to vyšetřování nemá nějak rozházený po tom městě, ačkoliv mě teda řekl, že se to nachází na sever a na východ, jakoby severovýchodně, že tady jsou ty oblasti tak nějak jakoby, kde by něco mohlo být, jaký to vyšetřování, každopádně tady vůbec není. Tady není nic. Nevím, nevadí, každopádně to zase bude někde u sebe. Zdravím vás, pánové, já jsem ho zabil, já jsem ani nechtěl. Tak, my se zaskočíme sem. A vzhledem k tomu, že teda... No to celkem ironický, když se tak vezme, protože to byla první rozhledna, kam jsem chtěl jít. Vykažoval jsem se na to, že tam asi nic nebude a že si radši otevřu ten sever. No, nevadí, no. Já se schovám, ať mě nepronásledují. Asi není ve své kůži. Pravděpodobně už je pryč, nebudeme se udržovat. Prostě zmizel. Tak to klíčování tady je, no, to je jako... Říkám, tohle jsou problémy v Assassin's Creed 1, ale já ve dvojce už to bude na něčem jiným zase. Krom toho, že už tam bude trošičku jiný to ovládání a samozřejmě i ten gameplay, který tam bude dost vedlejších misí a bude to... Neříkám zábavnější, ačkoliv dalo by se to taky tak nazvat. Každopádně tam to bude víc co dělat. Samozřejmě tady se víceméně Assassin's Creed 1 vyloženě zaměřuje na ten příběhovou linku, s tím, že si tady odemykáte víceméně ty záchrany těch obyvatel a to je tak celý, že ty věžičky. Wow. Ale samozřejmě, tak. Tak je to ještě daleko, 32 metr to bude nahoře tady někde. Výborný. A, Altaire? Mohl bys, jako? Děkuju. To je tady tohle? Evidentně, jo. Jo, už to vidím. Tam doskočíš, jo? Už jsi si říkal, že to ním zaspadne. Dobrý. Tak. Tady nám Altaire vyleze. My teda se podíváme, co tu máme, sadím se, že si dneska to budou z začátku nějaký tři nebo prostě dvě vyšetřování, které já budu moct udělat. Samozřejmě já udělám jenom ty tři a nebudu dělat jich nějak víc. Tak. Zdeňku, vítej. No to říkám, takže Romo, tady mám nějaké vyšetřování, co tu máme? Úkol informátora, útěk po střechách. Zase, že teda další... O, počká, to je sám něco, Remko, co tu máme vůbec? Sice je rozhledná, ale po levé straně... Ha, dobrá, nic, my se tam podíváme samozřejmě na ten úkol, když ho tady máme. Co jsem provedl? To jsem pro... Ale ne, to zase tíhle. Tak, já to bylo zrufa, že se jim ztratím. Pobyt zde je zakázán. Tak, mě si vůbec nevšímej. A on je tam lučešník.
špinavý zabijáku, zemři! Dobrý, tak to bychom měli vyřízený. Ten už se od nás starat nebude. Tak, co nám řekneš pěkný, jo? Informace o Sibrandovi. Sibrand se tady, Sibrand. Musíš ho najít. Mně se líbí, jak tady v tom českým dubbingu, všichni lidi tady jsou nahlas prostě, civilisti jsou nahlas, když do ní drbnete, řvou na vás nahlas. Přijdete k informátorovi a téměř ho neslyšíte. Tak, jak je to daleko? 100 metrů, jo, by mělo být OK všechno. Pokud se nenarazí na nějaké, jo, třeba na něco takového. Dobrá, vylezem nahoru. Tady nemáš co dělat, odejdi než. Odejdi než, no. Tak, jak je to ještě daleko, 45 metrů. Altaire? Altaire, Altaire! Bože můj, to nestínem. Někdo by ho měl zastavit, než si něco udělá. A už ho vidím, dobrý, takže jste v pohodě. Míra, pokoj s tebou, bratře. Hledal jsem tě všude. Ukradl jsem tenhle dopis. Přečti si jej, snad se ti bude hodit. Simrandův záměr je uchýlit se na moře, ale... To by nám mohlo zkomplikovat naši eliminaci, a když jsme tady... Já vím, nemám tady co dělat, však v pohodě. To se dá jednoduše vyřídit. OK. Orel. Sakra. Takže nám tu někde běhá. A máme tu rovno dvě, no, takže ty, když dokončíme, tak budeme mít tři a já se budu moct vydat na eliminaci. To je nějaký výslech. Německých rytířů! Vyložit náklad! Lodní listiny musí být předány úřadům do zítřejšího poledne. Žádné výjimky! Jde to, Denku, jde to. Co je s ním? Musíme eliminovat teďka. Musí být všechny obchodní. Takže zatím nic moc, musíme to dokončit. Dobrý, tak já si tady sednu, samozřejmě já se specifickou lavečku. Musí být předány úřadům do zítřejšího poledne. Žádné výjimky, žádné prodlevy. Z veškerých zakotvených lodí musí být vyložen náklad a odvedena posádka. Kapitáni se musí hlásit o své přeložení u zástupců řádu německých rytířů. Jakýkoliv pokus vyhnout se zabavení lodi bude přísně potrestán. Tak, to bychom měli výslej, ale samozřejmě ještě musím zmlátit. A ještě něco z něho vypáčit, takže to nám ještě řekne. Jen co zajde někde, kde ho potřebujeme mít. A se prodávají ryby! Zdravím vás, pánové, zdravím vás. Já jsem pokojný mnich, s kudlou na zádech. To jsou všude strážní, to je napřed. To samozřejmě za mnou doběhne, začne otravovat. Wow, nemám, běžte pryč. Jsem chudák, pane, potřebuju peníze. Ale já potřebuju peníze, pane, jsem chudák a mám hlad. Tak si běž něco najít a neotravuj. Tak, potřebuji nějakou uličku, nějakou temnou uličku bych potřeboval. Já si srandu, kolik to strážní tady je. Kdo to udělal? Kdo udělal co? A tam leží strážný. A jo, to bude jeden z těch lučištinků, který jsem... Jo, tady by to šlo, tady nikdo není. Jo, tak beru zpátky. To je naprd, já jsem furt na ulici, to chce počkat, až někam zalezl. Podívejte se, co nabízím.
Tady vypadá, že strážní nejsou. Je to to možné? Všichni poslyšte! Dnes mám jo. Tak to byla velká chyba. Pojďte! Někdo přijde v úhoně. Tebe se máme to bát. Je napřed, že tady dopomínají ti banditi, nebo... No, oni to jsou banditi, no, ale jako... What the fuck? A to je, prosím tě! Co staví na jeho? Sakra, chlap mi! Cigánská aférovka, říká vám to něco? Tebe se mám jako bát. Dobrý bože, nechtěj mě rozestřelit, tebe se mám jako bát. Dobře, jsme na tom celkem špatně, já si bych ukryt. Nechám se trošku dohýlovat. Ty potřebuješ lekce. Trošku zregenerovat. Mě by stačilo, kdyby se mě povedlo zmlátit. Následně už by to bylo jednoduchý. On si jde pryč, ne? Děláte si srandu? Kašu na vás! Co to jsem měl, to by kašu. Tebe se mám jako bát. Kdy se konečně lidé naučí, co nebylo vlastně. A tě potřebuje jenom zmlátí, nechte mě bejt, sakra. Že ty banditi furt je otravuje. Se chcou mlátit. A ježišmarja, dobře, tak tohle se nepovedlo, to bylo docela fail, ale zajednou by někam, až jsem ho měl sledovat, abych ho dokázal zmlátit, no. Proč tak spět? Příčina lici. Příčina lice. Bože můj, kolik vás tady je. To jsem vážně nechtěl. Já se můžu někde schovat, ale kde je to ta otázka? Tady, pojď. Dobrý. Zkusíme to znovu, já nevím, co se stalo, každopádně nevím, kde bych ho teda, nebo kam až ho mám pronásledovat, protože tam vyloženě někde bylo místo, kde bych ho měl následně mu dát přes tu držku, že jo, tam jde o to, že já musím jakoby, nebo já potom se ním musím zabít, takže já musím najít určitý místo, kde bych to mal províst, aniž by mě viděli strážní. Kromě jiné, tak samozřejmě problém ten, že ve chvíli, kdy to tam začnu jakoby páchat, tak tam na mě naskočují ti banditi. Samozřejmě jsou v maximální přesile. Takže mě nezbývá, než buď to sledovat ještě dál, snažit se vychytat místo, kde by to mělo být OK. A nebo už přímo někde tam, no uvidíme, zkusíme to ještě jednou. S tím nic jeho nezbývá. Leda bych si našel něco jiného, nějaký další. Jaký další výslech? Nebo něco takového, vyšetřování v podstatě. Wow. Jako těch strážných je tady fakt hodně. Takže samozřejmě navyšou tu obtížnost tady v tom Assassin's Creedu hlavně tím, že ve chvíli, kdy jsme dělali ty původní eliminace, v podstatě jsme zabíjali ty lidi, který jsme měli zabít, tak se stalo to samozřejmě, že ti strážní jsou nás více vysazení. Oni prostě kontrolují a ve chvíli, když budu dělat něco, prostě něco podezřelého, tak samozřejmě půjdou po mně. Což já samozřejmě nepotřebuju. Musí být všechny obchodní lodi předány v řádu německých rytířů. Vyložit náklad. Lodní listiny musí být předány úřadům do zítřejšího poledne. Žádné výjimky, žádné prodlevy. To jsme slyšeli. Z veškerých zakotvených lodí musí být vyložen náklad a odvedena posádka. Kapitáni se musí hlásit o své přeložení u zástupců řádu německých rytířů. Jakýkoliv pokus vyhnout se zabavení lodi bude přísně potrestán. T-
Tak, já to budu sledovat trošičku dál, uvidím, kam až dojdem. Mně jde hlavně o to, abych získal nějakou možnost, nebo nějakou... No, v podstatě možnost, kde bych to mohl províst, protože ve chvíli, kdy já kolem mě budou buď to stražní, anebo to je ti banditi, tak je to problém, tak je to velký problém. Tak teď zase budu otravovat ty dvě, to mě tak moc nevadí, jede jenom od to, abych to nějak prošel. Prosím, pane, nemáš nějaké peníze? Ne, já jsem prosím, pokojný mních. Ale já potřebuju peníze, pane. Už uhněte. Prosím tě, pane, prosím, jen pár peníze. Jdi si poslední, opravo. Prosím, pane, nemáš nějaké peníze? Tak, těch jsme se zbavili. Takže já budu sledovat asi trošičku dál. Tady třeba by to bylo ideální, že kdyby mě tady napadovali ty banditi, že jo. Já bych třeba musel vyzabíjet ty bandity a následně prostě skočit na něj, no. To je zase problém, protože ho nesmím zabít hnedka, to musím zmlátit. Vytlo z něho nějaký informace a potom až můžu eliminovat, jo. Takže to je problém, no. Teď ty ryby, ne. To je výborný. Tak uvidíme, kde kam zahne, jestli půjde furt rovno. Tady vidím, že nějaká ulice, jako by vyloženě. Tady, že by, ne? OK. Tady zrovna stojí strážnej, no tak... jako jak to mám províst potom? No, tady jde další, výborný. Vůbec si mě nevšímejte, já jsem pokojný mních. Tak, zde by to teoreticky šlo. A musel by se to provést teda rychle. Ne, sakra, já si srandu. Já jdu, já jsem pokojný mních, mě si vůbec nevšímejte. Oni tady na ferovku jdou za ním zpátky, to nemyslíte vážně. Il finira bien par te montrer. J'en suis sûr. Einmal schon habt ihr ihn verloren. Lasst ihn nicht noch einmal entfliehen. Der Leichka, ihm Leichko, du ich gebrannt wurden. Er wird bestimmt wiederkommen. Je sais à quoi tu ressembles. Tu n'iras pas. Wohin kam der? Ich weiß, du bist in der Stadt. Und ich werde dich zum Schlecker bringen! Super, Xenes, du Visage! Dá to si srandu? Nebude tady chodit do k... Jo, jasně! Okej, dobře. Výborný. Ich weiß, du bist in der Stadt. Und ich werde dich zum Schlecker bringen! Dobrá, evidentně tady bude chodit do kola. Možná by tě mohlo zajímat a kdyby šel teďka rovně, jak by mi to celkem pomohlo? Tam jsou svíceti, tam jsou banditi, ale teoreticky bych... No, teď to vypadá dobře. Teď jsou blázni, ale. Teď jsou blázni. A tady to půjde, pojď. Ale to hry, bože, co to děláš? Udržel jsem ještě neviděl. Za to zavrčíš. Sakra zdrá! O můj ty bože! Dobře, evidentně meč tak vítáno nemůžem, chtěl jsem se postarat o ty bandity mečem a vyřídit pěstma. Dobře, tohle přeskakujem, já na tohle nemám nervy, tohle je prostě špatný. Jdeme sem, jdeme na tady tohle sto. Nevím proč sakra tam nikde nezajde, nebo tady vyloženě proč tady dělá to, že tady jde mezi ty bandity. Evidentně prostě je to jenom kvůli tomu, aby mě to se stížilo co nejvíce. Každopádně je to problém, protože já nemůžu bojovat s pěti chlapama naraz. Proč to dělá? To muselo bolet. Pustili tě dovnitř do města, nebo jsi musel cestu probojovat. Ach, možná bych měl být úctivější. Protože potřebuji tvoji pomoc. Včera jsem strávil příliš mnoho času v přístavním bordelu a
urazil ženu německého rytíře. Prý. A teď jich po mně jde celá tlupa. Pomůžeš mi? Svou čepelí? Když se vrátíš dřív, než opustíme město, podělím se s tebou o to, co vím. Takže máme někoho nepozorovaně zase zabít. To by neměl být zase takový problém. Dobře, beru zpátky, co jsem řekl. Evidentně to bude problém. Tak šup, honem chlapce, nemám celý den. Nemám celý den! Puisse le Seigneur me donner la force dont j'ai besoin. Je vais trancher la tête. To je jeden fail za druhým, ale to je neuvěřitelný. Fakt, že neuvěřitelný. Celka se těším. Mají ty momenty, prostě ty Assassin's Creed místa jsou občas takový jako dost frustrující. A je pravdou, že co jsem hrál prostě sérii Assassin's Creed, tak tohle jsem fakt zažíval jenom v té jedničce. Tady je prostě něco, prostě je to tak nevyladěný ještě, že no, stěžovat si nebudu, samozřejmě hrát to naraze určitýma způsobama jinak, ale tohle je fakt něco nevěřitelné. Tak, ještě jednou teda, Borče. Nech mě jít, prosím. Dobrá tedy, kde jsi? Tak. Du wirst sterben! Prosím, pomůže mi někdo! Dobrá tedy, kde jsi? Já bych se mohl kdo by eliminovat. Co já jsem udělal? Kolik vás tady zase je? Takhle to můžu opakovat furt dokola, no. To je... Honem, chlapi. Zabiju jednu partu strážnej, aby šel a zabil druhou partu strážnej. No to je neuvěřitelné. Chlapci, ale nemám fakt celý den, takže já si s vámi trošku pohraju rychlejc. Dobrý, zdravý. Ale prostě oni přijdou další. Přijdou další. A nechal se problém. Fajn, zkusíme to udělat z dálky. Zkusíme to udělat z dálky, jestli se mi to povede. Máme vrací nože. Takže to zkusíme udělat ještě jednou. Já si prostě naběhnu. Zaměřím, hodím už. A jestli... Přemýšlím, jak to udělat jinak, protože tohle je fakt až neuvěřitelně frustrující, protože ve chvíli, kdy ani jedno z toho mě nejde pořádně udělat, a tady dokud bude horda strážnej, tak já si s tím ani neporadím, takže... Můžu eliminovat až jedno strážně za druhým, ale prostě si nějak neporadím. Ještě jedno, Borče. Pojďme, máme celý večer. Máme celý večer, není kam spěchat, jo, v pohodě. Co pak je to? Nech mě jít, prosím. Kdo je za to zodpovědný? Tak, kdo mě vidí, tady mě nikdo nemůže vidět. Já jsem pouze mních, to je jediný, co se... On je zabiják, prostě, a zase jsou tady dva.
Zdraň tě, Dano, vítej. No, evidentně se dneska nikam pořádně nehnem, protože hra mě to prostě nedovolí. O můj ty bože, co se stalo? On si to nikdo nevšim? A dokonce druhé, jo? Prosím, pomůže mi někdo! Tady ta zrovna stojí, takže tady to asi neprovedu. Ale co tady, pojď. Někde běhá vrah. Tak, teďka už to jenom nepokazit. Vrátit se zpátky v klidu. Cože? Kdo tohle udělal? Řekni, co jsem provedla. Zabiják, zastavte ho! Bože můj! Rychle sem, nenechte mě utěšit. Tak, ještě někdo má pro... Výborně Altaire, ty ten meč vytáhneš, kolik máme nožů? Tři máme nože. Kdo zabil toho člověka? Oh, co pak je to? Takhle mi to šlo, oni pokud vyloženě nebudou chodit kolem mě a já se budu snažit. Proč jsi tak krutý, co jsem provedla? Maudit voleur, je te ferai trancher la main. Cože? Kdo tohle udělal? Nikdo to neudělal, vůbec si to nevšimej. Udělá někdo něco? Elenda Dib! Kdo je mohlo? Tak, hlavně v klidu, oni teďka, pokud se teďka nic nepokazí, tak by to mělo i v pohodě. Maudit voleur, je te ferai trancher la main. Prosím, pomůže mi někdo! Kdo viděl, co se tu stalo? Tak zase, bacha do strážní, já půjdu od nich pryč, já se k ním nebudu vůbec přibližovat. Evidentně prostě tam mají něco nastaveného, ve chvíli, kdy já jsem v nějakém okruhu. Tak okamžitě, ačkoliv nemají žádný výkaz pořádný, tak je prostě jdou po mně. Nech mě jít, prosím. Jenže teďka tam stojí u toho vstupu, no tak to je výborný, co kdybych si to obešel. Dobrá tedy, kde jsi? Co kdybych si to obešel? To jo, Dano, no, jako, měl jsi počkat, no, bohužel říkám, já jsem tam měl menší problém z začátku. Kam se máš tady štěstí, jsi naživu, wow. Stále v Akr. Povím ti proto následující. Jedinou věcí, která je nebezpečnější než opilý námořník, je vzteklý opilý námořník. Vím, že to nezní nějak velkolepě, ale jsem si jist, že ti to pomůže. Mimochodem, Dano, bo jestliže hodím na YouTube pozvánku, že budu streamovat, tak vždycky budu streamovat. Je dost možný, že třeba budu začáné o 10 minut později, a to je hlavně z důvodu prostě toho, že buď tam je nějaký problém, nebo třeba to aktuálně nestíhám na tu hodinu. Ale i kdyby prostě náhodou byl nějaký problém, že by se vyloženě nemohl dostavit, tak to bude přímo na streamu, ale ve chvíli, kdy prostě já to oznámím, tak už je to víceméně pevně daný. Takže asi tak. No nic, já tady nebudu se teďka zahazovat tady tímhle, já se zkusím dostat ještě tady na tu rozhlednu. A odemčit si další oblast, kde by mohlo být nějaký další vyšetřování. Altaire, prosím. Asi není ve své kůži. Až k tomu dojde, já mu pomáhat nebudu. Asi počím tady akorát nože, děkuju moc krát. Páni, ten muž asi spěchá. Dano, Google a YouTube, vlastně Google měl celkový výpadek, prostě nikomu to nejelo, ani mě, prostě nikomu, byly vypadly servery a nejel jsem, že Google, YouTube a prostě všechny služby od Google, takže asi tak nějak, no. A teda on to nejelo od 7:30, mám dojem. Tak, doufám, že to je něco, jo, vážně.
Prosím, tady fakt nic není, já fakt budu muset udělat, to není možné. No si říkám. Co tady je? Praporky, doprovod. No to bych mohl zvládnout, to bude jednodušší. Takže to bude další vyšetřování, vlastně už druhý, ta třetí, který budeme mít hotový. Má rodina je nemocná a chudá, neměl bys nějaké peníze? Ano ty, poslává, odlož zbraň, nechci ti ublížit. Potřebuji tvoji pomoc. Jeden muž mi osuluje o život, podrobnosti nejsou důležité. Co jsem mu udělal, to si zasloužil. Doveď mě bezpečně k městským branám a já se ti odměním. No tak jasně, no, tak nedal jsi nic za, tak pokud jsi viděl záznam, tak je to v pořádku. Malý hajzlnut, no. Tak, my uděláme tady tohle z toho vyšetřování. A konečně už se vrhneme na eliminaci celkovou. Tak, tohle by šlo. Pojď honem, není čas. Jako od němu jdou po krku a ne, že by běžel, ne prostě, že by se snažil nějak tam co nejrychleji dostat. Ne, on půjde prostě pjánko, v klidu si půjde pěšky. Tak, co bychom měli? Tohle je celkem v pohodě. Pár mincí, chci jen pár penízků. Ne, prosím, neodcházej jen tak, jen pár mincí, prosím. Ježmar, ale uhdí. Pár mincí, chci jen pár penízků. Ne, ty to nechápeš, jsem chudák, pane, potřebuju peníze. Ty to seš další, nebo? Ne, prosím, neodcházej jen tak, jen pár mincí, prosím. Čo bude? Výborně, teď už bych měl být v bezpečí. Zde je odměna, kterou jsem ti slíbil. Tady máš. Tato mapa mi v minulosti dobře posloužila. Snad poslouží i tobě. Tak, doplním strážní, ale tady vyložím kolem brány si proběhne. Dobrý, takže to je v pohodě. My teda teďka už se vrátíme vyloženě na ústředí. Podáme informaci o tom teda, že vyšetřování je dokončeno a vrhneme se na samotnou eliminaci. Ani se nemůžu už dočkat, protože wow, nemůžu tomu nevím, co to bylo, jestli jsem měl fakt takový pech dneska. Každopádně tohle bylo dost frustrující to vyšetřování. Je vidět, že teda jakoby každý to vyšetřování má trošičku jinou jakoby obtížnost, že po každý se to dělá trošku jinak a že ty třeba například pokud jde samozřejmě u ten výslech, tak potom záleží jakou oblastí ten člověk půjde, abyste ho mohli jakoby zabít samozřejmě a ještě z něj něco vymáčknout. Tady je samozřejmě ten problém, že ve chvíli, kdy to je nastavený tak, že jde prostě cestou, kde buď to jsou strážní, a nebo když už tam nejsou strážní, tak tam jsou banditi. Tak to je potom problém, protože já nejsem schopen ho pořádně zabít. Zdravím tě, bratře, jak pokračuje pátrání? Zjistil jsem o svém nepříteli vše, co se dalo. To je pravda, Dano. Sibranda přistravuje strach. Šílí, protože ví, že jeho smrt se blíží. Uzavřel vstupy do přístavu a nyní se schovává a čeká na loď. To věci poněkud zkomplikuje. Zajímalo by mě, jak se dozvěděl o tvé misi. Ti muži, které jsem zabil, všichni jsou nějak spojeni, ale Mualim mě varoval, že už o mých skutcích vědí. Měj se tedy na pozoru, Altaire. Samozřejmě, Rafiku, ale myslím, že jsem ve výhodě. Strach ho oslabuje.
Rychlé přebíjení paměti. Tak, my jdeme na samotnou eliminaci to hlavního, nebo toho, komu vlastně máme zabít. A jde o to, že on teďka, pokud jsem dobře pochopil, tak on se bude stávat Sibrand, já si nezapomenu to jméno. Tak se bude stávat na svou loď. Ale tady neumí plavat. A ve chvíli, kdy neumí plavat a je tady ovládání, jaký je, tak bude takový trošičku malinkatý problém, že ve chvíli, kdy skočím do vody, nebo uděláte ten svůj hokus pokus, co tady většinou dělává, že prostě nikam nedoskočí nebo skočí někam, kam já nepotřebuju, tak to asi budeme opakovat taky na vícekrát. No uvidíme, nebudu nic předpovídat, protože ani bych to nějak nechtěl, ale asi tak bude, no, konec. Tak. So ich dich wiedersehe, bist du ein toter Mann. Někoho zraním, dejte na mě. Tak mi teda doběneme mu bude, teda v těch docích předpokládám. A ti blázni, taky strašný. Tak. Wow, vás tady je. What the fuck? Ty se mýlíš, pane Sibrande. Nikdy bych nenavrhoval násilí proti nějakému... Takový Legolas, ne? Zejména ne proti tobě. To říkáš ty. A přesto se tu za tebe nikdo nepostaví. Co mám teda dělat? Já žiji prostý život, milorde, jako všichni duchovní. Nesnažíme se na sebe poutat pozornost. Možná. A možná tě nikdo nezná, protože nejsi muž boží, ale zabiják, nájemný vrah. Nikdy. Nosíte stejné hadry. Jestli se odívají jako my, tak jen proto, aby vyvolali zmatek. Nesmíš se vstávat. Nezýváš mě zbabilcem? Spochybuješ moji autoritu? Nebo se doufáš, že poštveš mé rytíře proti mně? Ne, já nechápu, proč mi to děláš. Neudělal jsem nic zlého. Nevzpomínám si na nějaká obvinění, která by tě nutila chovat se tak podivně. Skrýváš snad nějakou vinu, která by si žádala přiznání? Ale já nic nepřiznám. Zatvrzelý až do konce. Jak to myslíš? William a Garnier si důvěřovali až příliš. A zaplatili za to svými životy. Já tu samou chybu neudělám. Jsi-li skutečně muž boží, stvořitel se o tebe jistě postará. Kéž vede moji ruku. Zešílel jsi. Což pak se nikdo neozve, nikdo tohle nezastaví. Otrávil vás svým vlastním strachem a vidíte nepřátelé i tam, kde žádní nejsou. Zdá se, že přítomní sdílí můj názor. Názor. Co činím? Činím proakr. Buďte dál ostražití. Hlaste všechny podezřelé aktivity strážím. Pochybuji, že by tohle byl poslední z těch zabijáků. Zatracení bastardi. A teď zpátky do práce. Jak tam byl seklej s tou animací, držel... Co to je? Ta držel tu helmu, prostě zamrzlej. Tak, my ho teda musíme zabít, samozřejmě. Takže... Jak to provedem? Někomu odplouvám, bude odplouvat na nějakou svou lodičku, nebo někde, kde bude víc v pohodě. Mě teda nezbývá nic jiného než přeskákat, protože v podstatě ho už netrefím. Tak přeskákat, nechte mě bejt. O, bacha. Kam jdete? Tam jdu já? Tam nechoďte! Jste se zbláznili, ne? Mě nezbývá nic dělat, než přeskákat po těch lodičkách až k němu a tam prostě to potom províst. Ne, ani na to nemyslí. Dobrý. Už se zlákaš do myš duch, nebyl pruser. Takže, kde ho máme? On bude někde zajetej na lodičce. Tak jo, Altaire, prosím tě, spolíhám na tebe, že dokážeš, ale ty vede sem ještě, ne, ožralové, já tak,
Prostě nechytím. Chytím. Dej si zaplavat. O bože. Já jsem vlastně nechtěl. Tak. Jubacha, mě to ubírá životy. Trefím ho odsaď, pojď. Sakra. Altaire. Co jsi měl za házení nožů? Ne. Ježmarja, ne. Dobrý. Ti ožralové, to je fakt něco neuvěřitelného. Tak, vypadá to, že se to dostáváme na jeho loď. Možná teda. Dobrý, v pořádku, pojď. Když nikdo nepozběhne rámě k obraně svého pána, budu se muset o toho pohana postarat já. Tak, vy jste tady... Oh, všimli jste si, chápu. To co bylo? Co to? Zastavte ho, Ozdra? Ozdra? Ozdra! Legolas, si stůj! Oh, fuck me. Počkej, kam šel? Tady. Jau! Tak, dobrá. Legolas tam utek. A mě zamrzla hra. Já teď to nemůžu nic dělat. What the fuck? Assassin's Creed 1, bože. Já nechtít. Jede stream vůbec? Jo? Oh, můj ty bože. Zejme trošičku, jenom tak jako lehce. Hra mě spadla. Takže krom jiné, to budu muset opakovat znovu. Každopádně nic, já to zapru znovu. Mezitím se můžete krásně podívat na moje nový, víceméně nový. Když jsme u toho, jak to mohla trošičku dolů. Nový nastavení, když už se bude něco dít takovýho, nebo budu kecat vyloženě, tak tady budu házet tohle. Každopádně hra mě spadla. Jo, dobrý, jo. A já do chvilku vypadalo, že mi zamrzl celý počítač, takže... Nevím. Tak, dostaneme se tam a to zase předím zpátky. Jestli se mi ta hra vůbec pustí. Jo! Tohle se nedá říkat ani stražní štěra, no. Tak. Já to teda předím zpátky. Jo, výborný. A zkusíme to ještě jednou, jestli mě to spadne. Každopádně jsem to tam teda celkem pokazil. Protože já jsem teda o mě začal zdrát, což možná jsem ho měl vyeliminovat ještě na té lodi. Každopádně já teďka vůbec nevím, kam mě to kopne. Tak, pokračovat. Pomocí vrhacích nožů vyřadíte vzdálené nepřátele. Kde budu? Tady? Počkat, co? Vaďte se... Jo, dobrý, už jsem zlákl, dobrý, je to v pořádku. Zdravím tě, bratře, jak pokračuje pátrání? Zjistil jsem o svém nepříteli vše, co se dalo. Poděl se tedy se mnou o své vědění. Sibranda prý stravuje strach. Šílí, protože ví, že jeho smrt se blíží. No, mohl tam mít někde checkpoint, jakoby dál, teďka to budeme muset projít znovu. A čeká na loď. To věci poněkud zkomplikuje. Zajímalo by mě, jak se dozvěděl o tvé misi. Ti muži, které jsem zabil, všichni jsou nějak spojeni, ale Mualim mě varoval, že už o mých skutcích vědí.
Měj se tedy na pozoru, Altaire. Samozřejmě, Rafiku. Ale myslím, že jsem ve výhodě. Strach ho oslabuje. Rychlé převíjení paměti k nejaktuálnější vzpomínce. Tak. Jdeme se tam ta vrema to znovu. No, to je blbý, no. Já jediný, co můžu tak jebat s Altairem, no. Tak každopádně, já si skočím na záchod v rychlosti, protože... jo, mohl jsem to udělat během toho, co mi to spadlo, ale tak, co už. Já jsem na chvilku zpátky, takže jo.
Tak, jsem zpátky, pokud jste si náhodou všimli. A jdeme na to, jdeme pokračovat. Já se to jenom hodně zase do fullscreenu. Z nějakého důvodu hrám, když dám alt, tam mě skočí do okna, takže asi tak. Já doufám, že mě to nespadne, fakt doufám, že už mě to tentokrát nespadne. Tak. Jdeme ho zabít, já teda se zkusím dostat nějak z druhé strany té lodi, protože ve chvíli, kdy já teda budu ho muset zabít, tak jde o to, že on tam potom bude zdrát. Nevím teda, kde se stala ta chyba, že vlastně to spadlo, no, jako to nějak nebudu řešit, ani potom někde tu chybu hledat. Ale spíš než to, samozřejmě jde o to, aby mě nezdral, no. Abych to provedl co nejrychlejc. Wow, tak to je fakt pěkná. Tak si to vyslechneme znovu. Ty se mýlíš, pane Sibrande. Nikdy bych nenavrhoval násilí proti jakémukoliv člověku, a zejména ne proti tobě. To říkáš ty! A přesto se tu za tebe nikdo nepostaví. Co mám teda dělat? Já žiji prostý život, milorde, jako všichni duchovní. Nesnažíme se na sebe poutat pozornost. Možná. A možná tě nikdo nezná, protože nejsi muž boží, ale zabiják, nájemný vrah. Nikdy. Nosíte stejné hadry. Jestli se odívají jako my, tak jen proto, aby vyvolali zmatek. Nesmíš se vstávat. Nazýváš mě zbabilcem? Spochybňuješ moji autoritu? Nebo se doufáš, že poštveš mé rytíře proti mně? Ne, já nechápu, proč mi to děláš. Neudělal jsem nic zlého. Nevzpomínám si na nějaká obvinění, která by tě nutila chovat se tak podivně. Skrýváš snad nějakou vinu, která by si žádala přiznání? Ale já nic nepřiznám. Zatvrzelý až do konce. Jak to myslíš? William a Garnier si důvěřovali až příliš. A zaplatili za to svými životy. Já tu samou chybu neudělám. No by stačil, kdyby ty checkpointy, co tady jsou, byly trošičku častější, no. To je prostě celý. Kéž vede moji ruku. Zešílel jsi. Což pak se nikdo neozve, nikdo tohle nezastaví. Otrávil vás svým vlastním strachem a vidíte nepřátelé i tam, kde žádní nejsou. Zdá se, že přítomní sdílí můj názor. Co činím? Činím pro Akr. Buďte dál ostražití, hlaste všechny podezřelé aktivity strážím. Pochybuji, že by tohle byl poslední z těch zabijáků. Zatracení bastardi! A teď zpátky do práce. Ten čeká na té loďce. To je vtipný. Tak, já teda už jdu tak nějak napřed. Doufám, že se mi to teda konečně podaří a že mi to hlavně nespadne, to by bylo mrzuté. Tak oni zase budou ti rytíři, já bych se tam nejradši dostal, nebo dostal bych se tam nejradši ještě před nima. Dobře, nedostanu se tam před nima. Děláte si srandu. Ti ožralové to strašně, oni jsou tak strašně otravní. A nechal už utočit a jenom na mě. Do měž ducha. Tak Altaire, prosím tě, zase, nebo pokud si nespadnu zase do té vody. Bylo by to fajn. No, o něčem takovým mluvím. Tady, přeskoč, počkat, to je dobře, chápu, tady máš nějaký problém. Tady máš problém. Tak zkusíme tady, jo? Výborný. Ne, ani na to nemyslí. Promiň, ale zalazíš. Tak tady mě uvidí ten strážnej, to já teda nepotřebuju zrovna. Teoreticky by tady přeskákal po těch loďkách.
této nahoře sundáme. Tak já bych měl z vrchu, kolik máme těch nožů? 10, výborný. To by možná šlo. Altaire, Altaire, já ti prosím, já tě... Dobrý, výborný. Sakra, ten zrovna zašel. A ah, dobrý, v pořádku. Já si srandu. Dobrý. To a ta rychlost těch nožů, to je fakt nevím něco nevěřitá. Dobrý, tady to přeskočíme teda. Ačkoliv ta lodi ta celkem daleko, takže... Nepředpokládám, že by ten už tam jakýkoliv dohodil. No, to je daleko, to je daleko. Dobrá, chce to naplánovat asi trošku jinak. Já kdybych se dostal na ty hradby a zkusil to jakoby si mě na těch hradeb, tak by to možná bylo lepší. Než tam bude tu na strážných. Tak. Aha, mám pochodu je venku, ale o co, že netrefím, ale ono většinou ty nože jakoby jo, je nezabijou, ty hlavní záporáky. Tak já jsem pouze mír, kde mě kdo vidí teďka aktuálně. Když nikdo nepozdvihne rámě k obraně svého pána, budu se muset o toho pohana postarat já! Tak. Altaire, prosím. Po čem střílí? To jako jenom tak jo, jenom tak jako... Aby zvedl svou autoritu. No, ono je tam tlupa strážných. To je špatný. Tak, mě nezbývá... Nic jiného... Než tam prostě nalítnout. Jak jednoduché. Prosím, nedělej to. Bojíš se. Ovšem, že se bojím. Ale nyní budeš v bezpečí. Spočineš v náručí svého boha. Co pak tě mý bratři nic nenaučili? Vím, co na mě čeká. Na nás, na všechny. Ne-li tvůj bůh, co tedy? Nic. Nic nečeká. A toho se obávám. Ty nevěříš. Jak bych mohl vzhledem k tomu, co jsem viděl, náš poklad je toho důkazem. Důkazem čeho? Že život je vše, co máme. Setrvej ještě chviličku a pověs mi, jakou úlohu si měl sehrát. Blokáda na moři. Abychom zabránili bláznivým králům a královnám posílat další posily. Jakmile... Dobili svatou zemi? Osvobodili ji, ty blázne. Od tyranie víry. Svoboda. Buřili jste města. Poroučeli mužům. Vraždili ty, kdo mluvili proti vám. Poslouchal jsem rozkazy a věřil svému cíli. Jako ty. No, takže Legolas je eliminovaný, já se kam musím jenom dostat zpátky. Jak říkáš, Dano, no? Takový to... Já jsem pokojný mních a přeskočím si tady jenom pár loděk. To je loďka, že jo? Pomocí mrtvých těl můžete odlákat pozornost. Pomocí mrtvých těl můžete odlákat pozornost. Podle jakých mrtvých těl? Tak. Dobrá, půjdeme po souši. To bude jistější. To bude jistější, půjdeme po souši. Takový asasíno, jak to úplně skočí, okej, okej, blokáce, chápu. Sakra, chlapi, vymyšlete. Dobře. Ten dobrý, ten nejlepší parkourista jak já, ten to přeskočil. Ne! Bože, ta kamera. Já chci jenom projít! Zase taková armádka. No výborný, já se někde schovám, tady se schovám. Je dobře, tady je... Tam byl strážný. Tak, tady jsou další strážní. Kolik vás už běží? Nechci se ani otáčet. Co to je? Pomoci mi někde!
Tak, to je nahoře, já to vidím. Co kdybych tady to rychlosti obešel? Tak, dobře. To neprošlo. Tak, je potřeba se někde schovat, no ale... Tak buď to vlíz na střechu. Tady zrovna by mohla být lavečka, proč to není nic? OK, vylezem na střechu. Tady něco, a jo, to bude na střeše, jo, to se nemohl dostat. Dá si srandu, Altaire, prosím. Dobrý, dobrý, tak to by šlo. Wow! Musím říct, že tahle mise, vůbec jakoby tady ta eliminace tady toho týpka, toho Legolase, byla nejhorší vůbec, co tady jsem jakoby dělal ty eliminace. Ne, že by byla nejtěžší, ale byla nejvíc frustrující. Nebo jsem dokončit dvě vyšetřování, furt se mi něco kazilo. A krom toho mě ještě při samotné eliminaci hra spadla. Jako... Já jsem totiž hrál Assassin's Creed 1, už jako je to, říkám, je to určitá doba. A já jsem měl prostě sugerovaný to, že příběh byl dobrý, ale prostě, že už to nikdy nezahraju, protože to bylo nějak hrozný. A vzhledem k tomu, že ta padlo tady ten návrh na Assassin's Creed, řekl jsem si fajn, tak projedeme celou sérii, nebo aspoň ty první díly, a nebude s tím problém. Tak jak jsem věděl, že s tímhle jako budou problémy s Assassin's Creed 1, ale nenapadlo by mě něco takovýho. Altaire, udělal jsi notný zmatek. Udělal jsem, co jsem měl. Sibrand je mrtev. Tak je to pravda. Měl by se zvrátit do Masyafu a informovat Al-Mualima o svém úspěchu. Ano. Měl bych se vrátit a promluvit s ním. O tomhle a dalších věcech. Je všechno v pořádku, můj příteli? Vypadáš zamyšleně. To nic, Rafiku. Jen je toho moc k přemýšlení. Tak povídej. Pomohu ti. Jen si to napřed potřebuji trochu ujasnit. Ale děkuji za nabídku. Jsou to ti muži, které jsi zabil, že? Něco kvůli ním cítíš. Proč? Můj příteli. Takovéto úkoly si nikdo neužívá. Lítost, nejistota, sympatie. To všechno se dá čekat. Měl bych se těch pocitů bát. Měl by se s nimi smířit. To tě dělá člověkem. Co když se mýlím? Co když ti muži neměli zemřít? Co když nebyli tak špatní? Možná zbloudili, ale nebyli tak špatní. Já jsem jen Rafik, Altaire, a tyto věci jdou mimo mě. Možná ti Al-Mualim pomůže vše pochopit. Ano, možná. Děkuji, Rafiku. Je potěšením pomoci někomu tak talentovanému jako si ty. Tam musela být prostě ta animace, ještě byla potřeba vidět ta animace, to jak vytáhne tu knížku a začít tam něco zapisovat. Bez toho by se ta hra prostě neobyšla. Tak počkáme si, až nám toto projde a my se odportujeme zpátky. Šup, ať už je to zahrává, dobrý. Nemáme moc času, Vidiku. Chápu, že je málo času. Je to ukryté, často vyzvednout. Pracujeme na to. A až bude po všem? Postaráme se o něj. Zítra ráno chci hlášení. Mám nějakou práci, takže máte po zbytek večera volno. Ale no, on je takovej, tak je to takovej arogantní to, no. A na druhou stranu, co bychom od něho čekali, že? Když jako vyloženě je tady nějakým šéfíkem, který vede asasíny, no prostě to je tak daný asi. Tak Lucy, řekneš mi něco? Jsme tady zase zpátky. S Animem není vše v pořádku. To ne, funguje. Jsem si jistý, že mě vyhodil, když... Jsem si jistá, že byste měl mlčet. Řekněte mi konečně, co se děje. Ona to vyplá. Musíme je zastavit, Desmonde, než získají všechny vaše vzpomínky. Tím by to všechno začalo. Chtějí všechno změnit. Způsob života, myšlení, nás. Vidik vám přece udělal přednášku, co je se světem v nepořádku.
jak potřebuje pořádek a disciplínu. A přesně to nám chtějí dát. Jenom do toho nebudeme mít co mluvit. Jak? Poklad templářů. Oni si myslí. Slečna Silmenová, nahrajte do databáze soubory s Desmondovými vzpomínkami. Lucy, ty jsi udělala jednu hodně velkou chybu teďka. Hodně moc velkou chybu. Desmond, ty vole, tak vem tu propisku a zdrej! Vem tu propisku. Tu propisku vem. Tady je propiska. Tu je propiska. Máme orlí taky, vole, ale tady je propiska, ty vole, dívej, v tom jsou ty kódy. V tom jsou kódy, takový ke dveřím. Vem to! Co nám ještě řekla Lucy pěkný, jo? Řekne nám nic? Tady něco musí být. Takže snažíte se s mou pomocí najít templářský poklad. Jak jen tomu říkali? Úlomek ráje? Ano. Vypadá to, že je v Masyafu. Nevím, proč se mnou ztrácejí všechen ten čas. Proč tam prostě nepošlou svoje lidi, aby to vyzvedli? Nemohou, není to tak jednoduché. Ten artefakt z Masyafu, oni jej měli. Náhodou byl zničen. Tak co tedy chtějí ode mě? Od mého předka? Doufají, že jim ukáže, kde jsou ostatní. Chcete říct, že těch věcí je víc? Ach, Desmonde, nemáte ponětí... Je jaký problém, slečno Stilmenová? Ne, ne, vše je Denver. Tak kde jsou ty soubory? Musím přemístit ty soubory, než začne mít podezření. Promluvíme si později. Jak myslíš teda? Počkat, co znamená vše je Denver? To znamená, že je všechno v pořádku. Proč Denver? To je odkaz na denverské mezinárodní letiště a tajnou podzemní laboratoř. Tam došlo k té nehodě. Jaké nehodě? Jaké nehodě? No, přece... Někdo otevřel dveře. A tady přece jenom jsme, když jsme se minule dostali do té databáze, tak jsme zjistili, nebo to, do toho e-mailu respektive, tak jsme se dozvěděli, že prostě tady Lucia měla jistou kamarádku a že se tady něco pokazilo. Něco se prostě pokazilo a oni, Abstergo se snaží ututlat prostě smrt, nebo příčinu smrti její kolegyně. A samozřejmě to my se z e-mail už nevyčetli dál, co jakoby se odehrává tady vůbec zástín tady toho celého. Každopádně teďka vypadá, že to určitým způsobem nakousla, já tady ještě s tím můžu mluvit. Nebo zaspát? No dobře no. Jako normálně bych tu propisku čmajzl a srčil do kapsy, ale vynětě ne no. Každopádně ono přece jenom, když jsme u toho, tak už jsem mluvil o tom, že tady... Ježmarja, se zapomněl jsme jméno to nadřízené od té Lucy. Tak samozřejmě, že on tady nechal tu propisku. Takže, že bychom si to teoreticky mohli vzít, ona ta na stole nebyla, takže tu jsme si bohužel nevzali. Tak to si, no, to jsem ani nechtěl, ale ok. Takže nám stejně, ale nic jo nezbývá, si prostě lehnout, no. Pokud nás, jakoby třeba neprobere Lucy, že by nás vytáhla ven, což asi ne. Čas běží, pane Milesi. To už jsem jasně, slyšel tolikrát. Víte, už jsme skoro hotoví. A co bude pak? Uvidíte. Možná se budete moci dívat, až to začne. Nebude to tak hrozné, jak si myslíte. Podívejte, já vím, že mě nenecháte odejít. Tak proč mi neřeknete, co bude? Pobavte mě. Nejsem takový idiot, pane Milesi. Myslím, že už jste se ledacos dozvěděl. Nevím, o čem to mluvíte. Samozřejmě, že ne. Dobrá, zeptám se tedy na něco jiného. Ano? Některé věci v Animu. Někdy nejsou v pořádku, neodpovídají pravdě, jakoby historie byla mimo. Ono to ne... Ne co, pane Milesi? Neodpovídá to online encyklopediím? Nebo tomu, co vás na střední škole naučili učitelky? Na něco se vás zeptám. Myslíte, že ti to takzvaní odborníci věděli o tajných částech historie, o kterých ostatní nevědí? Jsou přece knihy, dopisy, dokumenty, všechny možné druhy záznamů. Některé nesouhlasí s tím, co mi ukazuje Animus. Kdokoliv může napsat knihu. A může do ní napsat cokoliv. Cokoliv. Kdysi jsme si mysleli, že Země je placatá. Někteří lidé si to myslí. Ano, a píší o tom knihy. Nebo že přistání na měsíci byl výmysl. Mám za to, že existuje i kniha, která tvrdí, že svět byl stvořen za 7 dní.
také bestseller. Kam míříte, doktore? Závěr je, že byste neměl věřit ničemu, co slyšíte. A ne všemu, co čtete. Jak to říkával váš předek? Nic není pravda? Vše je povoleno. Vše je dovoleno. Ano, přesně tak. To dělá Animus tak výjimečnou věcí. Žádný prostor pro dezinformace. Vždycky je prostor. Trefa, pane Milesi. A když jsem vám odpověděl, můžeme pokračovat? Dobrá, takže my se teďka budeme se vrátit teda do Animu, když nám teď aktuálně nic nezbývá. Zajímalo by mě, jestli jakoby tady ty možnosti to, že když prostě vyjdeme z pokoje a občas si to tady projdem, jako jestli fakt jsem třeba něco neprošvih, třeba nějaký secret v podstatě, které bych tady mohl jakoby si otevřít, ale aktuálně mi tady stejně nic nezbýde, protože do toho animu musím prostě vlíst. Jakmile budete přip, co? Co si já říct? Tak, každopádně vypadá to, že máme tady poslední paměťový blok. Samozřejmě potom tady máme ještě, ne, vlastně to je šestka. A to jsou nějaké přidané paměti, které ani sám nemám. Dobrý, tak já dojdu na to. Jakmile vám dojdou nože, doplňte zásoby v Masyafu, nebo oberte nějaké Žárku můj, máme o čem diskutovat. Jsme blízko, Altaire. Mezi námi a vítězstvím nyní stojí pouze Robert de Sable. To jeho ústa vydávají rozkazy. Jeho ruka rozdává zlato. S ním zemřou vědomosti o pokladu templářů a hrozba, kterou představují. Pořád ještě nechápu, jak jediná věc mohla způsobit tolik chaosu. Část Edenu je veliké pokušení. Jen se podívej na to, co to udělalo s Robertem. Okusil její moc a zcela ho to skorumpovalo. Nespatřil nebezpečnou zbraň, kterou je třeba zničit, ale nástroj, který mu pomůže realizovat jeho životní ambice. Takže toužil pomoci? Ano a ne. Snil. Stále sní. Jako my o míru. Ale ten muž chtěl rozpoutat ve svaté zemi válku. Ne, Altaire. Jak to, že to nechápeš, když právě ty si mi otevřel oči? Jak to myslíš? Co chtěl on i jeho následovníci? Svět, němž bude mír. Ten cíl neodmítám. Sdílím jej. Problém ale spočívá v tom, co to znamená. Míru se člověk musí naučit. Porozumět mu. Přijmout jej. On by si jej vynutil. A zbavil nás svobodné vůle. Zvláštní přemýšlet o tom takto. Své oběti nemusíš nutně nenávidět, Altaire. Takový způsob myšlení je jako jed a zatemňuje mysl. Nešlo by jej tedy přesvědčit? Ukončit toto šílenství? Svým způsobem, skrz tebe jsem s ním promlouval. Co každá ta smrt byla, ne-li vzkaz? Ale on to ignoroval. Pak lze udělat jen jednu jedinou věc. V Jeruzalémě se s ním potkal poprvé. A nyní ho tam opět vyhledáš. Učiň tuto závěrečnou oběť. Jdi, Altaire. Je na čase se vším skoncovat. To je možný dano, no, že tady jistý geny se předávají po generace. Tak je to mrdý, no. Tak, expert na meč, poškození, skanává, vrhací nože navíc. Výborný. Tak teďka bylo nám řečeno, že tam budeme provádět poslední eliminaci. Každopádně tak jako tak se pomaličku, ale jistě blížíme k cíli. Takže je dost možný, že to dneska ještě dohrajem, nebo během tohle dílu. Tak, my se tady vydáme do Jeruzaléma. Kde provedeme asi náš... Naši poslední animaci, kterou jsme teda jakože dostali, kterou vyloženě budeme muset provést. Tak na ústředí, prosím. Při boji s několika protivníky používejte protiútoky, abyste získali převahu. Tak. Mír a pokoj s tebou, Altaire.
I s tebou, bratře. Zdá se, že osud má smysl pro humor. Takže je to pravda? Robert de Sable je v Jeruzalémě. Sám jsem rytíře viděl. Toho muže následuje pouze neštěstí. Je-li zde něco zlého zamýšlí, neposkytnu mu šanci jednat. Pomsta ti nesmí zatemnit rozum, bratře. Oba víme, že z toho nevzejde nic dobrého. Nezapomněl jsem, ale nemám se čeho bát. Netoužím po pomstě, ale po vědění. Nejsi ten muž, kterého jsem znával. Má práce mě mnohému naučila. Odhalil jsem tajemství, ale ještě stále do celé skládanky pár dílků schází. Jak to myslíš? Všichni ti muži, které jsem nechal spočinout, pracovali společně. Vedl je tento muž. Robert má své plány, to vím najisto, ale jaké a proč, kde a kdy, tyto věci mi zůstávají utajeny. Křižáci a Saracéni pracující společně? Nic takového, je to jinak. Templáři. Templáři jsou součástí křižáckých vojsk. Nebo tomu alespoň král Richard věří. Není to pravda, jsou oddáni Robertovi de Sable a šílené myšlence, že oni zastaví válku. To je podivná historka. Nemáš ponětí, jak moc, Maliku. Ale pověs mi, kde je viděli. Musím se za ním okamžitě vypravit. Dáš vyšetřování. S jistotou mohu jmenovat tři místa. Zase? Západně odsud, poblíž strážní věže a špitálu. Jihozápadně odsud, u chrámu svatého Horu. Západ a jihozápad. Okay. Uvidíme, co zjistíš. Já udělám to samé. Budu tak rychlý, jak jen to půjde. Dávej si pozor, přítel. Dobrá, takže tohle bychom měli. Budeme eliminovat Roberta samotného. Každopádně získali jsme tam zase tři místa, kde budeme dělat vyšetřování další. Jo, další vyšetřování. A samozřejmě je to zase na západ a jeho západ. Wow. No dobře, no. Dobrá, takže tady vypadá to, že bude první rozhledna. Je to pravdou, že tady to vyšetřování jakoby se celkově furt opakuje, ale... Ale to se nedá nic dělat. Tak, tady vozím toho nahoru. Bože. A až k tomu dojde, já mu pomáhat nebudu. Páni, co to dělá? OK, já jsem myslel, že to už ložu to tak nějak na tu věžičku, věnitě ne. Seskoč, prosím tě. Tak, udělám to zase jenom tři, já to nebudu nějak vyloženě zase dělat. Není důvod samozřejmě, proč dělat víc, jo. Leda bych jakoby chtěl fakt vyloženě si dodělat úplně všechno a kdybych chtěl hrát na 100%, tak asi budu dělat tady tohle 100. Ale nemá k tomu důvod. Tak, on říkal na jih a jeho západ. Dobrá, zkusíme tady tu rozhlednu a případně tady ještě tu na, ve spodku. Spíš to vypadá, že to budou... Jo, tam je sena. Nech mě být, nic zlého jsem neudělala. Tvá přítomnost mě ruší mrtvý. To jsem vážně nechtěl. Roda Aleja. No výborný. Prosím tě, prosím tě. Ale počkat, když tady je... Tam je ten, tam je informátor, teda teďka nevím, jestli to je třeba už původní informátor, který tady byl už předtím, který už jsme třeba byli. Tak, já si tady akorát tady poradím s pár strážnejma. No, tohle už bude rychlejc. Tak, výborný, kolik ještě dva, pojďte chlapci. Tak. Jo, pojď jo, nevidím. Viděl jsi ve městě všechny ty templáře? Bylo mi nařízeno, abych jich před pohřbem tvé poslední oběti Mašt Adina zabil tolik, kolik zvládnu. Kdybys to měl za úkol ty, je to práce na chvilku. Když jsem sledoval ty templáře, leda co jsem se dozvěděl. Až se vrátíš, podělím se s tebou o své znalosti.
Wow, ale jak to, že se nám teda neobjevil na mapě, teďka tak nějak neberu. Je dost možný, že bych musel si objevit tak tu rozhlednu, aby se mi objevil na mapě, samozřejmě my jsme teďka na něj narazili tak nějak náhodou. Je toho, kdo to spáchal. Tamhle si! Smrt nevyzavíte ho! O můj ty bože, to je zase tady tohle z toho, děláte si srandu. Dobrá, tak si tady poradíme ještě ze strážněma a uděláme to znovu. Zase máme nepozorovaně eliminovat nějaké cíle. Já samozřejmě to není tak obtížný, ale jde o to, že... Tak. Jde o to, že ty, pokud jsou tady těch strážných je tady víc, tak samozřejmě... To dělá potom problémy. Tak já si tady jenom v rychlosti odznačím... tady tohle z toho. Tak tady něco, někdo dole. Tak, tady mě prej někdo vidí. Ne, dobrý. Kolik máme? Kdo mě kde viděl? Kdo mě kde viděl? Tady vezmeme vlaječku. No, tohle bude problém, ne? To je prostě... Jak říkáš, věřím ti. Mně se líbí, jak říká, že by to pro mě byla práce na chvilku a už jdu za ním po třetí, abych ten úkol měl znovu, no. Tak, tady bude teda borec dole. Tak já musím furt chodit jak blázen prostě, ačkoliv se na střeše nebo kdekoliv jinde. Tak musím chodit jako mních, no. Tak, těch cílů teda tady je celkem dost, takže tohle bude asi trošičku problém. Tak, ale tady je Remo, bys? Mám ho loknutý, jo, výborný. To byl civilista! Děláš si srandu? Dobrý. Tak. Teď je eliminace z vrchu, jsou také v pohodě, jestli tak vezme. Tak, a ta kamera, bože, ta kamera. To je tak strašně nenápadný. To byste rád chtěli vidět, a to je on? To bude on. Ještě jeden cíl, ale to je někde daleko. Dobrý. Ne. Ne, bože! Tak, já si tady zase naberu nože, evidentně. Bizarní. Tak děkuji moc krát. A jdeme to udělat znovu. Chvilku jsem si říkal, jako, že bychom možná aj mohli dohrát tu hru dneska, ale evidentně to budu hrát ještě hodně dlouho. Tak, tamhle ten už nedohodí. Já to nevím, teďka to bych ti kecal, je to dost možný. Tady jde o to, že já bych, když něco takové udělám, tak jsou většinou kolem strážní, kteří okamžitě na mě naběhnou a prostě začnou mě zabíjet, víš. Kde zas? Jo, nebo prostě je, že mě objeví, já nepotřebuju právě. Tak, zbývají už dva jenom. Ten jeden vypadá, že se přibližuje. Dost možná teda. A on je tady. Tak a zbývá ten poslední. Stát
Stačí, aby nespadlo dolů a stačí, aby si mě nevšimli lučešníci na střechách. To je jediné, co potřebuju. Tak, výborný. Tak asi už dát jenom bacha. Ono totiž naštěstí se udělá to, že v chvíli, kdy je jakoby zabiju na těch střechách, tak potom už nejsou na spodku, jako vyloženě, nebo nejsou na spodku, no. Ne, tak oni samozřejmě potom na těch střechách už nejsou, takže já si je v klidu. Konečně vím, když už teda tam jednou zase jakoby projdu jakoby na podruhý, tak oni tam prostě nejsou, tam nejsou. Ale říkám, tady když s těma bojů na zemi, tak jde problém, tam je problém ten, že se objevují furt další strážní. Nech je, ať tě chvíli pronásledují a pak udeř. Je troufalé, abych tak skvělému bojovníkovi udílel takové rady já. Nezlob se na mě, mistře. Nesaďte se těm Robertovi mužům naraz. Ok, teda, děkuji moc krát. To je dobrý, to je výborný, bych až řekl. Vyšetřování, to je rozhledná. Dobrá, takže jdeme pokračovat, uděláme si další vyšetřování. Tak, to je věžička. Tak. Doufám, že tady se budou objevovat celkem rychle nějaký ty vyšetřování, nějaký aspoň jakoby ne jednodušší, ale aspoň nějaký jakoby vyloženě, který se dá aspoň udělat. Jako například zase to, tady to vyslýchání. Altaire, mluvíš? No, jsme tady, já to zkusím udělat, ale... Jestli zase tady budu někde zalízat, kam já nepotřebuji. Ale nyní máme šanci na vykoupení. Jsem chudák a šanci na nový začátek. Jo, dobře. Budeme žít vedle sebe. Mír, tak často se o něm mluví. Tak málo kdy je. Ale dnes je to jinak. Křižáčtí rytíři kráčí ulicemi Jeruzaléma a to ne jako okupanti. Nemají v srdci zlo a tak musíme využít tuto příležitost. Začít dialog, usmířit se. Společně můžeme začít pracovat na věčném míru. Musíme být silní, musíme být stateční. A musíme mít odvahu pohlédnout do tváře těch, kteří bývali našimi nepřáteli a nyní budou našimi přáteli. Křižáci přišli do Jeruzaléma a přináší nabídku na ukončení boje, na ukončení války. Je bože, jak dlouho ještě budeš kecat. Vedle sebe. Nesmíme je odehnat pryč. Má rodina je nemocná a umírá. Neměl bys nějaké peníze? Vyborný. A bože, jde ta ženská, snad zabiju. Odejdi a nechám tě žít. Tady je vidět ta nevyladěnost tady těch dialogů, kdy prostě ženská... To jsi neměl dělat. Ženská, která tady je v podstatě jakoby pozadí, tak prostě je slyšet víc než samotný typ, který jakoby tady je určitým způsobem prostě jakoby do příběhu. Neměli by bojovat. Na to se vydám. Wow, ten dává tečky jako prase, děláte si srandu. Ani by se neměli. Pojď, ještě se dojil, ještě se dojil. Ne, dobrý. Mluvíš o míru, ale jsou to prázdná slova. Ne, mluvím pravdu. Proč bych nemluvil? Jsi templář. To jsem. Takže jsi i podvodník a lhář, jako tvůj pán. Kde je? Co zamýšlí? Touží po míru, přísahám. A zde je důkaz. Křesťan na pohřbu muslima. Chceme to všechno ukončit. Jen proto, že se vám to hodí. Ale my chceme vznešenou věc.
Země se spojí pod jediným praporem. Spojí násilím. Všechny nás zotročíte. Chceme dobro. Ne, to ne. Dokud já a mý bratři dýcháme, neuspějete. Tak, to bychom měli. Že nám stačí poslední vyšetřování. Někde se tu potuluje vrah. Někde, no, pravda, někde se tu potuluje vrah, máš pravdu. Tak, zkusíme tohle, zkusíme tady tu věžičku, to je kousek. O, to jo, no, no, já nevím, jestli je to jenom v českém dabingu, každopádně bylo to slyšet, že ty hlasy, ačkoliv ta ženská stála jakoby dál, vyloženě, jakoby, že tam nebyla přímo vedle mě, tak byla po mně slyšet víc, jak ten týpek, kterého jsme právě vyslýchali. Jo, jasně. Je dost možný, že prostě je to tak blbý dělaný, že prostě samozřejmě by se to asi mělo stlumit, jakoby ty okolní zvuky by se měly stlumit ve chvíli, kdy prostě vyslýcháme někoho. Jenže to se nestalo, že jo. Potom to rušilo, no to vyloženě to rušilo, ale tak. Tak a máme tu co? Máme tu eliminace nějakých lučešníků. Jedno lučešníka to by mohl zvládnout. A co tady? Praporky. Útěk po střechách. Tak co si ráme? Co si ráme? Tohle je blíž. Tohle je blíž a možná by to bylo i rychlejc. Tak to zkusíme. Pokud je to jedinej lučešník, tak mě to zase tak moc nevadí. Je to v klidu. Jo, to jsem chtěl udělat. Tak. A říkám, ta hra je prostě už starší a je to první díl té celé série, takže v té době ve chvíli, kdy to prostě vycházelo, tak asi prostě nebo ty problémy tady prostě asi takovým způsobem nebyly tak moc vyladěný, že ještě. Musíš mi pomoci. Malik mě pověřil zabitím několika lučišníků, aby naši bratři neměli tolik problémů. Normálně by to nebyl až takový problém, ale teď jsou všichni ve střehu. Městská stráž vyslala své nejlepší muže, aby udrželi pořádek a já se jich nedokážu zbavit. Chci tě požádat o dvě laskavosti, zabij lučišníky a neříkej Malikovi o mém neúspěchu. Na oplátku já něco zjistím o Robertových plánech. Ty glíče, to fakt neskočí, tak. Nepozorovaně, že? Nenápadně, no, to výborně. Skutečně k tomu všemu má nějaký důvod. Řekne mi někdo, proč to dělá. Dobrá, tak Turima nevylezem. Zkusme to Turima, je to vypadá bezpečně víc. Ty lučišníci to je pravda mají jednu takovou výhodu, aspoň teda pro nás, že ve chvíli, kdy prostě jakoby nás objeví, tak oni hnedka po nás nezačnou střílet, ale oni chluka jakoby se trvávají a jakoby aby nás odstrašil, jak samozřejmě nám řekl, jdeme pryč. A já během té doby, kdy prostě během těch pár vteřin, kdy prostě on jakoby si mě nevšímá, lépe řečeno, tak já ho můžu eliminovat, no. Tak, nemáme na to ani časové omezení, to je dobře. Tady je někde dole prej. To bude asi za tady tímhle. Tak a posledně je tamhle někde vzadu. Wow, tak to bylo epický skok, ti musím říct. Tak. Ten bude tady, výborný. Zabijte ho! Selhala! Vždyť si mě nevšim! O můj ty bože. Dobrá, uděláme to znovu, no. Já si tady zase půjčím nože akorát. Tak, děkuji moc krát. Dobrý, já už jsem to slyšel. Tak, uděláme to stejnou cestou, takže já to projdu Turima. Vůbec si mě nevšíme, já jsem pokojný mních. Zajímavý, že předtím to neudělal, že? On se přímo otočil a už po mě jakoby, nebo už si mě všiml. No. Tak, to máme druhý, jo.
Oni zase budu dávat větší pozor, aby si mi to nevšimli. Tak. Samozřejmě tady jsou různý postupy, jak je prostě vyzabíjet, jo, ale chce to fakt jako co nejvíc. V klidu, tak. Zabiják! Vážně, vážně, když byl ke mně otočen zády. Tak. Ne, pouze pokojný mních. Rodina vždy zavázaná. Malik by mi nikdy neodpustil. Něco jsem se dozvěděl. Muž jako například já by se přímého útoku na hřbitově nemohl odvážit. Je tam mnoho stráží. Radši bych se snažil vmíchat mezi učence, kteří tam budou. Je to bezpečnější přístup. Tak, získali jsme další. Asi jsou střelce Algerči a pokojné mnichy. Tak samozřejmě za všechno můžu pokojení mniši. Tak, můžeme se vrátit. Tak to je jasný, no, tak oni samozřejmě řeknou, že žijou v celibátu, že vlastně na ženu se ani pořádně nemůžou podívat. A potom... Jak říkáš, Dano, jak říkáš? Já bych jim taky nevěřil. Tak je pravda, že jakoby asi pokojný mích na střeši nemá tak trošičku co dělat, jo? To je jakoby takový... Ale i tak, no. Asi bych nezastřelil pokojnýho mnícha, který jde po střeše a zrovna teda tam mám nějakou hlídku. Jenom tak. Teda pokud by měl kudlu, takovou obrovskou kudlu na zádech, tak asi nevím, no a za pasem meď. To už by se trošku dílo, to už by asi moc pokojný mních nebyl, tak jako řekněme, že tady by to mohlo fungovat, jo. Tak. Číhá, číhá, vždy pokouší. Buďte silní, silní jako Saladin. A pozvedněte paše proti našim přátelům, jak jen budete moci. Larry, Fargo, vítám tě. Cože? Priviť, méně zvuď. Co? Zkus to prosím napsat česky nebo aspoň teda slovenská, tak nevím, jestli jsi Slovan nebo Čech. Hodně jsem se o nepříteli dozvěděl. Poděl se se mnou o své znalosti, ať posoudíme, co můžeme udělat. Robert je se svými templáři ve městě, přišli se poklonit Mačt Adinovi. Budou na jeho pohřbu, což znamená, že tam budu i já. Proč se jeho pohřbu zúčastní templáři? Jejich pravé úmysly ještě musím odhalit, ale já se to dozvím. Lidé se rozdělili, mnozí se bojí o svůj život. Jiní myslí, že přijeli vyjednávat. Uzavřít mír. Mír? Jak říkám, tvrdili to i ti ostatní, které jsem zabil. To by z nich činilo naše spojence. A přesto je zabijíme. Nemyl se, nejsme jako oni. Jejich cíle se zdají ušlechtilé, ale jejich prostředky takové nejsou. Alespoň to mi řekl Al-Mualim. Takže jaký máš plán? Zúčastním se pohřbu a utkám se s Robertem. Čím dříve, tím lépe. Ať štěstí přeje tvému ostří, bratře. Maliku, než odejdu, musím něco říct. Jsem s tím. Byl jsem blázen. Normálně bych se nehádal, ale co to má znamenat? O čem to mluvíš? Celou tu dobu. Nikdy jsem ti neřekl, že toho lituji. Byl jsem příliš hrdý. Přišel jsi kvůli mě o ruku. Zemřel Kadar. Měl právo se hněvat. Nepřijímám tvoji omluvu. Rozumím. Ne, nerozumíš. Nepřijímám tvoji omluvu, protože nejsi ten týž muž, který se mnou šel do Šalomounova chrámu. A tak se ty nemáš za co omlouvat. Maliku. Možná, kdybych se na tebe tolik nehněval, nepochybil bych sám.
I já jsem vinen. Neříkej takové věci. Jsme bratři. Jako sdílíme slávu svých vítězství, měli bychom sdílet i hořkost svých porážek. Jen tak si budeme blíž. Jen tak zesílíme. Ježíš, pane, nechtějte mě rozbrečit. Odpočiň si, Altaire, aby ses připravil na to, co tě čeká. Rychlé převíjení paměti k nejaktuálnější vzpomínce. Nebo Maďar. To se celkem vychytal. Že, Dano, toto kuku fakt vypadalo, že ještě spolu někde zaskočou. Je dost možný, že Altair, že, tak oni tam tak asi nemají moc žen. Že by Altair něco skrýval. Tak Malik nakonec taky vypadal, jako že by si dal říct. Bože. Co to hraju za hru? Tak. Jak je to daleko? Ježmar, to je daleko! Hraje nám dost zvláštní hudba, taková jako trans, co si. Má rodina je nemocná, umírá. Já jsem pokojný mních! Pokojný mních! Pokojný mních! Já jsem pokojný mních, já nejsem zabiják! Žmara, tam se stala vražda! Pokojný mních! Larry, ani jedno. U chlapů, ani jedno. Ne, já jsem pokojný mních, prostě, který je na procházce po střechách. Stop! Dál už nesmíš. Já jsem pokojný mních. Počkej, vyvereš? Ještě ne, teď už jsem pokojný mních. Dál ani krok. Pokojný mních ti říkám. Pokojný mních vyjde vždycky. Co to bylo? Pokojný mních. Co jsem provedla? Tady nemáš. To jsou tam zaráče na mistáku. To bolí. Nech toho, prosím. Já je pouze zbavuju jejich hříchů. To je celý. Pokojný mních. Synu, máš to spoustu na se... Já se říká omlouvám všem, jako který tak nějak se věříci. Asi to dělám sranu samozřejmě, ale... Nemyslím nějak špatně. Kdyby to mělo jako urážet nebo tak. Tak jak se tam dostaneme, ale? A bacha, my se tam dostat nemusíme. Mě něco říká, já ho neslyším. Amín. Shromáždili jsme se zde, abychom truchlili nad ztrátou milovaného Majd Adina. Příliš brzy byl vzat z tohoto světa. Vím, že nad jeho odchodem cítíte zármutek. Ale neměli byste. Protože stejně, jako jsme vzešli z ženského lůna, jednoho dne z tohoto světa odejdeme. Je to tak přirozené, jedno se do ženského lůna vrátíme. A západy slunce. Vzpomeňme na jeho život a na veškeré dobro, které vykonal. Víme, že jednoho dne, který přijde, společně s ním budeme ve vysněném ráji. A dál? Nebo má se teďka něco dít? Se modlíte? Nebo jste usnuli? Jo, dobrý, já jsem si říkal jako jestli... Amin.
Jak víte, tento muž byl zavražděn. Zkoušeli jsme jeho vraha najít, ale je to obtížné. Ty stvůry zmizí ve stínech a ukryjí se před každým, kdo by se jim čestně postavil. Ale ne dnes. Zdá se totiž, že jeden je mezi námi. Zneucťuje nás svou přítomností a musí za to zaplatit. Chopte se ho! Předveďte ho, aby mohla být vykonána boží spravedlnost! Já jsem pokojný mík? Pokojný mík? Pokojný... Chápeš, co je pokojný mík? Kože mám zabít? Nezdrá, doufám. Jo, já mám zabitou rytíře. To ani to je Robert, ne? Když má rádi lučešníci, to je fakt něco. To je ten lučešník. No, to já budu muset... Nechte mě? Tak já musím dojít pro toho lučešníka, protože mi to je štve. Říkám, že potřebuji lučešníka. Bože můj, ale to je, co to pak... No tady jsou dva dokonce. Tak, já vás na... Pojďte za mnou. On se tam buglí. On se tam buglí. Co tam děláte? Já potřebuji toho lučešníka nahoře. Tak, co tam děláte? Já jsem to špatně napsal, tam je chyba. Přesně jak říkáš, Dano. No nic, já budem tady dělat blbosti, no nic, ale zabiju, no. Ale... Jo, bacha, už si nevšimli, že to je dobrý. Víte co? Dobrý, už aj dokonce se brání, je to dobrý. Tak pojď. A musíte slíst. Bože můj, vy jste se zretardovaní, ne? Pojď za mnou, pojď. Přestaň líst na ten hrob. Tak to nefunguje. Tady nemáš výškovou převahu. Bože můj, tady se nedá pracovat. Slez toho dolů. A jaká tam vylezu já. Vážně, to je... Midliu. Pojď. Dáme si fight na hrob. Na hrobě. Neskutečný. Chci ti pohlednout do očí, než zemřeš. Hádám, že jsi očekával někoho jiného. Co je to za čáry? Roberta, no. Žádné čáry. Věděli jsme, že přijdeš. Robert potřeboval čas, aby se dostal pryč. Tak on utekl. Nemůžeme popřít, že jsi uspěl. Zrujnoval jsi naše plány. Napřed poklad, pak naši lidé. Ztratili jsme kontrolu nad svatou zemí.
ale pak uviděl příležitost získat to, co bylo ukradeno. Zvrátit tvé násilnosti v náš prospěch. Al-Mualim má stále váš poklad a vaši armádu jsme již jednou odrazili. Ať plánuje Robert cokoliv, neuspěje. Ale nestojí proti vám jen templáři. Mluv jasně. Robert jede do Arsuru, aby dosáhl svého cíle. Spojil Saracény a křižáky proti zabijákům. To se nikdy nestane. Nemají k tomu důvod. Možná neměli, ale ty jsi jim jeden dal. Ve skutečnosti 9. Mrtvoly, které si za sebou zanechal, oběti na obou stranách. Udělal si ze zabijáků všeobecné nepřátele a zajistil tak anihilaci celé své sekty. Dobrá práce. Ne 9. 8. Jak to myslíš? Ty jsi nebyla mým cílem. Nevezmu ti život. Můžeš jít. Ale nesmíš mě sledovat. Není zapotřebí. Už ses příliš opozdil. Uvidím. Nepůjdu tam pěchat, že ne? Ne, já se musím jako vrátit na to ústředí, v pohodě. Já jsem pokojný mních. Tak, dobrá, takže tímhle jsme teda udělali to, co jsme, no ne, potřebovali Roberta, jsme nezabili, byla tam místo něho nějaká ženská, evidentně prokoukli naše plány na jejich, co leze po ruce, na jejich zabití, takže tam Robert místo toho dal místo sebe dal někoho jinýho. Teda, mezi náma je strašně nápadný dát ženskou, ačkoliv teda samozřejmě já jsem to nevěděl, že prostě tam je, jako když jsem tam šel eliminovat, nebo ho, respektive. Hele, to bylo nějaký nový kombíčko, neskutečný. Tak samozřejmě tam nastražil ženskou, ačkoliv teda je strašně nápadný ve chvíli, kdy prostě jde člověk, že jo, a lidi ví, že by tam měl být teda ten Robert, a on tam ve skutečnosti je tam nějaká ženská, no tak jako, co už. Já jsem pokojný mík, nechte mě bejt. Wow. Pokojný mík. Nevěřil pokojnému míchovi, to je celý. Já je pouze očišťuji od jejich zločinů. Od jejich hříchů v podstatě. Dobrý, my se tam vrátím na to ústředí, uvidíme, co se dozvíme dál. Sice máme už 2 hodinky, každopádně už se, já mám pocit, že už se fakt blížím ke konci, takže já nechci to teďka nějak ukončovat, vzhledem k tomu, že příští díl by byl extrémně krátkej. No, to jsem říkal i minule a dopadlo to, jak to dopadlo. Já jsem nečekal, že s tím budou takový problémy, ale... Tak. Byla to past. Slyšel jsem, že se pohřeb změnil v chaos. Co se stalo? Robert Desabel tam nikdy nebyl. Poslal místo sebe někoho jiného. Očekával mě. Musíš jít za Al-Mualimem. Není na to čas. Řekla mi, kam odešel, co plánuje. Kdybych se vrátil do Masyafu, mohl by uspět. A pak bojím se, že by nás zničili. Zabili jsme většinu jeho mužů. Nemůže si dovolit přímý útok. Počkat, řekl si on. Ano, byla to žena. Zvláštní, já vím. Ale to necháme na jindy. Nyní se musíme zaměřit na Roberta. Možná jsme oslabili jejich řady, ale ten muž je inteligentní. Chce předložit svou záležitost Richardovi a Saladinovi. Spojit je proti společnému nepříteli, proti nám. Musíš se mýlit. To nedává smysl. Ti muži by nikdy... Ale ano. A můžeme si za to sami. Muži, které jsem zabil, muži na obou stranách konfliktu. Důležití pro své vůdce. Robertův plán je možná ambiciozní, ale dává smysl a mohl by fungovat. Podívej, bratře, věci se změnily. Musíš se vrátit do Masyafu. Nemůžeme jednat bez svolení našeho pána. Zkompromitovali bychom bratrstvo. Já myslel jsem, že tohle už ses naučil. Neschovávej se za slova, Maliku. Používáš kodex jako nějaký štít. Ukrývá před námi věci, důležité věci.
Ty sám si mi řekl, že nikdy nemůžeme vědět, jen mít podezření. A já mám podezření. Až skončím no s Robertem, pojedu do Masyafu, abychom našli odpovědi. Ale možná, že by ses tam mohl nyní vypravit ty. Nemohu opustit město. Tak vyjdi mezi lid. Najdi ty, kteří sloužili tomu, koho jsem zabil. Zjisti, co můžeš. Jsi pozorný. Možná zjistíš něco, co mi uniklo. Nevím. Musím si to promyslet. Dělej, jak musíš, příteli. Ale je na čase, abych se vydal do Arsufu. Každý okamžik mého prodlení znamená pro našeho nepřítele krok navíc. Buď opatrný, bratře. Budu. Slibuji. Víte, co děje? Vždycky peříkal při rozhovore. Ústředí. To je ono. Tak. Robert na pořbu nebyl, nečekaně. Co to bylo? Co mám udělat? Co mám udělat? Mám jít pryč? Já jdu pryč? Já tam mám jít zase... Ne. Já nechcu. Já tam musím pěšky. Já tam pojedu na koni. Maliku! Já nechcu. Dobře, tady nám evidentně už nic neřekne. Artritída. To je ono, Dano. To už je to stáří, no víš co, jako bolesti v kolenou, kde si cosi a... No, to nevydrží dlouho stát, jo. Proč myslíš, že ten altár furt tak padá z těch střech? No bacha, to ještě není konec, my se ještě teda zkusíme, máme teda hodinu, teda dvě hodiny. Já to protáhnu ještě o chvíličku, já chci totiž, říkám, nám by zbývalo něco málo prostě dodělat na příště a to jako by se mě nechce, já jsem pokojný mnich, mě se to nechce prodlužovat. Zbytečně, potom jakoby, že bych to udělal na příště, tak jakoby... Samozřejmě já si to nepamatuju a je dost možný, že tady bude ještě, já nevím, nějaká hodinka prostě vyloženě další jakoby pokračování té mise. Před čím asi jen utíká? Bože můj, kde to je? Jo, tady. Minecraft asi ne, ale. Larry. Tak, já tady vazu ven. Tam bude ještě další vraždy. Já si to fakt nepamatuju, já fakt nevím. A tak to byste si rád potom, nebo nechali byste se to příště, no. Já přemýšlím, že si to fakt necháme na příště, ale... Na druhou stranu, co se stane, že jo, to je, tady jde o to, kdyby tam byla třeba jenom hodinka. No, dobrá, necháme to příště, ať to zase nějak tohle. Jo, dobrá. Protože přece jenom my ještě stejně musíme ještě zabít toho Roberta, plus ještě já myslím, že tam ještě fakt jak říkáš, no, že tam bude ještě něco jako v tom stylu, že... No ještě se má asasinama určitě ještě něco, takže to bude ještě chvilku jako trvat. No dobrý, tak jo. Tak je cancer. No takže my to ukončíme, já teda to nechám na příště. Bude to takový grandiózní zakončení Assassin's Creed 1, mezi tím asi si už budu pomale chystat Assassin's Creed 2. A... tak je tak chyba, no Larry. Dobrá, takže já děkuji všem, co se sem dneska došli. V pátek dáme Sheltred, teda vyloženě dáme Sheltred. A... Jo. Assassin's Creed teda dohrajeme, 1 dohrajeme příště. Tak jo. Takže jo, děkuji všem, co se dneska došli, doufám, že se vám ta stream líbil, stejně tak jako video na YouTubeku. A jo, případně pokud ještě nemáte odběr, tak můžete hodit odběr na můj YouTube kanál, můžete komentovat, lajkovat, cokoliv, za všechno jsem rád. A u dalšího streamu, případně u dalšího videa. Čau.